Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu Události Luďka Staňka v neděli. Jsem poslal Dominika Dabrovského na demonstraci Česko proti bídě, aby mi sehnal odpovědi na klíčové otázky týkající se situace v Česku, což jste mohli vidět v úterní epizodě. Mimo toho však protestující obdařili množstvím zajímavých informací, které mají globální přesah. A ve střižně nám přišlo líto, že bychom vás o tyto erudované postřehy připravili. Takže prosím. Zřídka, kdy se člověku dostane lepší příležitosti osvojit si jemné nuance geopolitické situace, než je pořádná česká protivládní demoška. Máme válku dnes na Ukrajině kvůli tomu, že je tam legitimná válka, anebo na to, že ukrajinský dělníci i vojáci jsou levná pracovná síla a Američané rádi, aby si nešli toho bojovat s Rusama napřímo, si zaplatili levnou pracovnou sílu, nebo bojovnou sílu v tomhle případě. Ta válka je od roku 2014, což asi byly ty Mejdany a ty následné události. No, taky to vím, že jim vzali Krym a vyvolali tu válku na Donbas, tak od té doby se tam bojuje. No, to se bojuje už od toho Mejdanu a té revoluce, kterou pomáhali zorganizovat Spojené státy a Západ. Takže ta válka tam je už od této doby, takže jako loni se v podstatě nestalo nic mimořádného. Že ukončit válku na Ukrajině je mírovou cestou, tím, že se tam budou posílat zbraně a cokoliv jiného, tak to nejde. A když oni se teď nechtějí dohodnout ani Ukrajinci, ani Rusové, tak se pak těžko dohaduje. Já si myslím, že pokud do toho vstoupí Čína, anebo nějaká světová velmoc, tak si myslím, že by to šlo. Že naše politika je prostě to tím úplně jak kdyby pominutá smyslama, jako jo. Prostě už ve světě ta Ukrajina už, jak si říká, pomalinku utlumuje. A tady prostě jsou úplní fanatici, jako jo, co prostě musíme je podporovat, musíme je prostě vyzbrojovat a takový, jako jo. A kolik procent třeba ze státního rozpočtu myslíte, že padne na podporu Ukrajiny? No, tady ty procenta neznám, jako. No, nejsou zase tak politicky v tým jako zdatný, jako abych prostě tady házel nějakýma numerama, jako jo. Ale je to moc, podle vás. Je to moc. Vlastně za všechno můžou Američani, dá se říct. Z velké části, protože v současné době jsou v politické a ekonomické krizi a hledají způsob, jak si zachovat svou geopolitickou sílu ve světě a potřebuju jednoduše podkopat veškeré země, veškeré síly, které by je mohly nějakým způsobem takzvaně dělat konkurenci. Ano, za vše mohou Američané. Jenže ani ti Ukrajinci nejsou úplně bez viny. No prostě já to řeknu, no. Měli jednat, já nevím, no, tak se to mělo, já nevím. Má to hluboký historický kořeny, prostě Rusko je takový, jaký je. Ten chce hranice Ukrajiny oficiálně, asi pravděpodobně teda Rusko neuznalo. Někdy v 90. letech. Je eskalace, až je eskalace taková, že ty ruský vojáci už je jim to tam jednou, už jsou taky naštvaný tam bejt, nebo co, už se z nich stávají zvířata, mu sekli hlavu, že to si to je spodzima, nebo jestli to je čerstvý, takže člověk si říká, no tak dobře, tak usekli, no ale jsou to zvířata. Protože už taky je to na ně dlouhý, no. Že pochybují. Už je to na ně moc, tak občas nějakou hlavu useknu. Nebo v Buči, já nevím, jestli tam byly ty hromady mrtvol, co byly asi zapálený, jak na hranici, nebo co, aby se zbavili mrtvol, nevím. O co tam jde Rusům, aby teda především, jo, oni to chtěli původně demilitarizovat, denacifikovat, a co ještě? A teď se snaží, teď prohlásili, že 4 území ukrajinský jsou součást Ruska. To já vím a snad už, že by jim to teoreticky jako mohlo stačit, jsou i takový hlasy. Rusům by to mohlo stačit, protože když zrovna někomu neuřezávají hlavu, jsou to rozumní lidé, o kterých se však šíří spousta negativních stereotypů. Tvrdí se a takové stereotypy, že válku na Ukrajině zavinili Rusové a vůbec se nepřipouští, že nikdy není. To tak není. Nikdy není jeden viník války. Vždycky, když vznikne válka, tak jsou vinné obě strany. I třeba ve 38., když Němci přišli sem, tak jsme byli taky na vině i my. No, řeknu to takhle. I my jsme měli ve skutečnosti určitý podíl viny, když to řekneme spravedlivě. Protože řekněme to takhle.
Třeba ten sudetský problém nebyl úplně jako uspokojivě řešený. Svůj díl viny jsme měli a nejen vůči sudetským Němcům, i třeba vůči Polsku nebyl ten problém taky úplně objektivně vyřešený. Poláci vůči Německu taky si za to mohli částečně. I v případě Polska tam dokonce určitá míra viny byla. A i třeba ty Židé si za to mohli částečně sami. Tak, tady bych to řekl takhle. Ono je těžké mluvit, že skupina za něco může. To je vždycky o lidech. Tak to, když to vezme takhle. Byli třeba Židé, byli dokonce i Židé, kteří dokonce je to neuvěřitelné, podporovají třeba a přispívají dokonce i na volební fond Adolfa Hitlera. Když budeme konkrétně, tak třeba pan Kirchdorf klidně ho sponzoroval. Na druhé straně byli Židé, kteří v žádném případě se nechtěli na tomhle podílet, kteří byli jako poctiví lidé. Čili výstup z dnešní lekce je, Židé si o to tak trochu říkali, protože pan Kirchdorf podporoval Hitlera, Ukrajinci by se měli vzdát svých 4 oblastí, aby jim znudění ruští vojáci přestali řezat hlavy, za všechno můžou Američani, a loni v únoru se vlastně nic moc nestalo. A to je všechno, mějte se a tady nás můžete odebírat a tady můžete sledovat naše další videa a taky nám tady můžete hodit nějakou kačku, kdyby se vám chtělo, protože já mám hlad. A ten zase neumí zasínat, potřebuje nový zasínače.